Přeji všem pěkný den, dovolte mi, abych vám představil nový platební procesor a zároveň internetovou peněženku OKPay. Já jsem teda z toho hodně nadšený, je to něco, co tu dlouho nebylo a na co jsme čekali všichni, protože většina lidí, co dělá nějaký internetové biznesy, tak si musí vybírat peníze na různé internetové peněženky, jako je třeba Solitus Pay, Paisa, Liberty nebo Perfect Money. Tam to samozřejmě něco trvá, než ty peníze dojdou, platíme za to poplatky a pak je potřeba zase z této internetové peněženky si ty peníze přeposlat na náš účet, jo, anebo na kartu, kterou mám vedenou v České republice. Čili opět je tam nějaká doba, než to přijde na ten účet a opět jsou tam poplatky. Teďka díky tady tomuhle novému procesoru, nové platební internetové peněžence, všechno odpadá, jo, čili tahle peněženka se teďka přidává k těm různým projektům a biznisům a jsou tady i ty výběry a poplatky rozumnější než u těch internetových peněženek, které známe. Takže nejenom, že to bude levnější, bude to i rychlejší, jo, protože vlastně tady odpadá ta jedna cesta, ještě to cesta z internetové peněženky na účet nebo na kartu. Zde vlastně bude proveden ten výběr těch vašich financí přímo na OKPay a z OKPay, pokud si zažádáte o kartu, což doporučuju, tak vlastně jakmile vám to přijde na ten OKPay, máte i hned peníze na kartě a s touto kartou samozřejmě můžete po celém světě opět nakupovat v obchodech, vybírat z bankomatu, takže úžasná věc. Další, co je zde skvělý, tak tato karta vlastně není spojená s žádným českým ústavem, takže bude vlastně ten příjem, který máte v nějakých těch zahraničních biznisech, nebo je kontrolovatelný, takže můžete vlastně používat tady tu kartu úplně v klidu. Nebude vám vlastně nic chodit na český účet, takže co si vyděláte, záleží jenom na vás, jakým způsobem to přiznáte. Tak, podporu zde máte v několika jazycích. Čeština to není, ale jak vidíte, já češtinu tady mám zaplou, protože jsem si to načetl ty stránky přes Google, takže doporučuju. A pojďme se tedy na to podívat blíže. Čili tady máte registraci, pak tady máte, jakým způsobem se objednává karta a tak dále a tak dále. K tomu se dostaneme postupně, čili já si tady odklikám přehled funkcí, koukneme, co to je. Tak, vidíte, že vlastně můžete přijímat všechny druhy plateb, je zde i, prosím vás, přímo můžete ty peníze i převádět, různé měny, je tady z toho spousta, já bych se tomu pak věnoval podrobněji, čili určitě doporučuji se na to kouknout a určitě se co nejdříve zaregistrovat, protože tenhle platební procesor bude hit. Máte to tady pak vedené normálně jak internet banking, jo, čili vlastně normální banka a je tady vlastně několik zabezpečení, takže nemusíte mít strach, že vlastně byste o ty peníze nějaké přišli. Je to dokonce i zabezpečení než u nás v bance. To si ukážeme za chvilku. Takže určitě pro nás velice zajímavá záležitost pro lidi, co pracují na internetu. Ještě to teda jednou zopakuju, vy můžete vlastně vybírat peníze z projektu přímo na OKPay, z OKPay přímo kartou vybírat peníze z bankomatu nebo s ní platit po celém světě. Čili odpadá ta dlouhá, zdlouhavá cesta, kdy jste vybírali peníze na internetovou peněženku a z internetové peněženky na účet České republice, kdy se vám to vlastně ještě všechno ukazovalo na účtech a kdy se vlastně mohli případně nějací úředníci z finančního úřadu takhle dotazovat pak, jestli jste měli příjem z zahraničí a odkud, jo, protože to všechno na tom už tu viděli. Takhle to bude nedohledatelný, pokud teda vy sami ten příjem nepřiznáte. Tady pak máte programové rozhraní. Já jsem to ještě tak moc nestudoval, protože jsem se teďka rozhodl to zaregistrovat. Tento platební procesor jsem získal na něho informace včera teprve, takže on se opravdu rozjíždí. Takže
pokud se zaregistrujete čím dříve, tím lépe, protože má i zajímavý program pro referály. Takže pokud vlastně vy budete pod sebou tvořit síť, tak z těch lidí pak, pokud budou používat tento platební procesor, tak z těch jejich peněz budete mít pak také určitě nějaké procenta, jo, jak to bylo třeba v Paize nebo v Solidu. Podíváme se teda, jakým způsobem se můžeme zaregistrovat. Takže klikneme na zaregistrovat se. Tak, já si to dám ale do češtiny, teda do originálu. A pojďme se kouknout na tu registraci. Tak, jednoduchý účet typu si necháme personál. Teď si vybereme Českou republiku. Zde dáte prosím vás e-mail. Já doporučuji opět používat Gmail. Tak, zde zadáte telefonní číslo. Zde vaše jméno a příjmení. Tak, zde prosím vás heslo. Heslo by mělo mít aspoň 8 znaků. Mělo by obsahovat malé písmena, velké písmena, číslovku, nějaký znak a nějaký ještě znak, uvidíme, co tady zkusíme. Prostě, když to budete mít všechno zelený, tak máte teprve to heslo správně, jo? Čili to heslo je tak složitý, aby se vám do něj nikdo nemohl nabourat, aby vám nikdo nemohl vytunelovat účet, čili jenom dobře. Tak já tady zkusím něco naťukat. Tak, vidíte, já jsem všechno splnil. Čili jak máte všechno takhle zelený, znamená to, že heslo je v pořádku, jo? A ty to heslo tady dáte znovu. Tak, mělo by to být všechno OK. Tak, zkontrolujeme si to. Dáme pokračovat. Tak, teďka vám prosím vás přijde na ten váš e-mail. E-mail pro ověření, čili vám tam přijde link, na který potřeba kliknout a tím si vlastně vy ten účet aktivujete. Takže jdeme se podívat na e-mail. Tak vidíte, tak hnedka to došlo, tak si to rozklikneme. A tady prosím vás máte, vidíte, please click, kliknete tady na ten link. Tím se vám ten účet aktivuje. Takže teďka jste zaregistrovaní. A pokračujeme teda dále. Takže zde si vyberete, že jste tady to. Nejste obchodníci, jste vlastně normální fyzické osoby. Dáte pokračovat. Tak a teďka tady máte, že máte nahrát, verifikovat své doklady. Abyste teda byli verifikovaní. To provedete tím způsobem, že kliknete prosím vás tady na ten proces verifikace. Jo? Čili kliknete tady na ten link. A teď tady máte 4 body. To je potřeba splnit, abyste vlastně měli ten účet verifikovaný a mohli zažádat o platební kartu. Tady vidíte, že OK už máme u e-mailu, ten je ověřený. A teď se bude prosím vás ověřovat vaše identita. Čili je potřeba v kroku 1 zaslat buď řidičský průkaz, občánku, pas, jo, něco naskenovaného, poslat vlastním to k schválení. Dále budete posílat nějaký doklad, ve kterém se může ověřit vaše adresa, čili třeba faktura za elektřinu nebo za platba za mobil, cokoliv, jo, nesmí to být starší 3 měsíců a pak vám budou kontrolovat v závěru telefonní číslo, jestli jste dali správně,
čili vám pak pošlou kód, ten vy tady pak naťukáte, takže si to pojďme ukázat, já si to zrovna teda načtu, takže dáme první identitu, tak zde si prosím vás vyberete, napíšete své jméno, prostřední jméno nemám, zde napíšete, kde jste se narodili, ve kterém městě, zde prosím vás datum vašeho narození, čili den, měsíc a rok. Aha, to je moc dopředu. Tak. Tady necháte Českou republiku, Českou republiku, pokud jste Slovenska, dáte Slovensko. Tak, zde prosím vás teďka napíšete údaje, čili pokud budete dávat třeba řidičský průkaz, jo, tady si vyberete dokument, jaký chcete dávat, jo, tady máte řidičák, tady je občanka, pas nebo případně nějaký jiný doklad, tak můžete vložit jiný, tak tady si zaškrtnete, já budu dávat teda určitě občanku, tak si zaškrtnu občanku a zde teda napíšete číslo občanky nebo řidičáku, zde napíšete, kde ten doklad, ve kterém městě byl vydaný. Tady napíšete, kdy byl vydaný a kdy končí jeho platnost toho dokladu. Jo? Tady máte k tomu informace, jaké to má být formátu a velikosti. A zde pak prosím vás ten doklad nahrajete. Čili pokud máte někde oskenovanýho, tak si ho pak nahrajete a dáte save. Takže já to jdu sem zadat, ale teďka to na chvilku vypnu. Tak já už to mám vypsaný, takže to potvrdíme. A něco tu mám špatně. A to mi vyskočil rok, takže vždycky si to zkontrolujte, jo, než to odešlete, tak 70. Tak, zkusíme znovu. Tak, vidíte, doklady odeslané. Tak, teďka adresu. Čili dáme tam nějakou fakturu, já mám třeba fakturu od Outučka, tak si tam přidám fakturu Outučka, takže dáme přidat. Tak, vypíšete adresu, já jsem si to připravil dopředu, takže ulice, číslo popisné, město, kraj, Smirovák, to, že ta adresa je aktuální. Zde prosím vás přidáte tu fakturu, o co se jedná, jo, že třeba ten, je to telefonní výpis. A těch faktur třeba můžete sem dát více, čili já si ještě přidám jednu fakturu. Důležité je, prosím vás, aby ta faktura byla originál kopírovaná, musí být barevná, nesmí být černobílá, jo, čili já jsem tam dával třeba černobílou a to mi vrátili, takže musí být barevná. Takže já si tady ještě vložím jednu fakturu. Tak na té faktuře si hlavně všimněte, kdy vám to bylo doručeno, protože ten datum tady musíte pak napsat, jo, čili přidáme tam tu fakturu, tady opět přidáte, o jakou fakturu se jedná, tak já dám ještě jednou, že jde mobil a tady napíšete datum, čili 3.11.2012, tak dáte potvrdit. Tak, teďka kliknete na pokračovat, vidíte, že to bylo nahráno a teďka teda dáme ještě ten telefon. Čili pokud vám naskočí, kliknete na můj účet, jo, a tady si kliknete na telefon. Tak a tady kliknete prosím vás na ten kód zaslání. Teď mi dojde na mobil. Takže došel během 20 sekund, zadáme kód 1757, dáme potvrdit. Tak jo, a telefon je jaký verifikovaný. Čili se kouknu na ten svůj účet. Tak, tady si kliknete ten proces verifikace. A teďka vlastně budete čekat jenom 48 hodin na schválení. Jo, čili pak se na to přihlásíte, uvidíte. Všechno musíte mít OK. Jakmile máte všechno OK, můžete zažádat o kartu. Čili k tomu bych vám pak natočil další videjko, jakým způsobem zažádat o kartu. Není to nic složitýho. Čili opět jenom tam kliknete a je důležité tam mít na účtu pak nějakých $15, který vás ta karta bude stát i doručení, takže žádná hrůza. To je ta téhle peněžence OK Pay a já vám děkuji za pozornost a příště natočím zase. Brzo natočím nějaké další video.
Tak děkuji za pozornost a mějte se pěkně, naschle.